Slnko, more, dovolenková atmosféra. Na novou českou posádkou. Chorvátski policajti. Začínate dnes, jedem na more. A ich českí kolegovia. Já mám z toho blbý pocit. Budeš za hrdinu. V novom koprodukčnom seriáli televízie Joj. Nepotýkáme si. Vesna. S príchuťou dovolenky. Já si ti musím k něčemu přiznat. Mám to stejně. Na vlnách Jadranu. Od 10. januára na Jojke.